vrbovka, podbytové mega zatáčka, tak noční autobus se srazil s Fordem. Pravděpodobně to zavinil ten řidič Fordu. Poptal se, jestli jsou všichni v pořádku, řekl, že si přeparkuje a autem odjel, zmizel od nehody. Vyšetřuje si to tam dopravka, je tam i dopravní podnik a z dopravky kluk nás požádal, jestli se podíváme po okolí, po tom Fordu. Toho Forda jsme našli, Branická 145, 50 jede kontaktovat tu dopravku s tím, že tady máme to vozidlo a aby se tohleto zařídili, že tady počkáme. Jo, dobře, 10 km.